A co to je? Musím to znát, aby si... To neznám. Nějaká politická. Politická zelená. Máš dozadu, ti to moc nejde. A kde to je mám znát? Když nebyl úplně někam jinam. Když dupne doleva, tak je to doprostřed. A to nedupej na ty vlastičky, na tu deku. No, mně to nefunguje! Že dupeš úplně někam. Jo, tak to funguje. Ale jako máš úplně do rytmu, jenom jinam, no. To je jenom trochu mimo. Miláčku, stojíš na zadní šipce, jdi dopředu. Agátko, ty viděla rozchodu. Co?